Dobrý večer. Good evening. It's fun trying to learn Czech. Je to fuška učit se česky. Tonight we are going to look at the first part of Will Religion Reshape Europe? Dneska budeme se věnovat první části tématu, zda náboženství přetvoří Evropu. This is the is your mic again, yes. Zase nám zlobí technika. This is the first of a two-part series. Tedy první část tématu zda přetvoří náboženství Evropu. So next Friday evening we will have the second part. A příští pátek večer budeme pokračovat druhou částí tohoto tématu. So if you were going to miss one or the other, takže jestli vám uteče jedno nebo druhé, you should miss tonight. Tak když byste plánovali, že vám uteče to příští týden, tak můžete odejít dnes. But do not miss ale lepší je tu být dnes i příští pátek. So as we look this evening, tedy we wonder, dnes večer, will it be Catholicism that will reshape Europe? Otázkou zní, zda to bude katolicismus, který přetvoří Evropu. Perhaps it will be Protestantism. Možná to bude protestantismus. Or maybe Islam. Nebo možná islám. There we go. Religious wars have been a part of the history of Europe. Nedílnou součástí dějin Evropy byly náboženské války. We've had the inquisitions. Fungovala tady inkvizice. We've had the crusades. Křížové výpravy se konaly. We've had at times the Catholics prevailing. Jednu dobu vítězili katolíci. And at times the Protestants have prevailed. A potom zase protestanté. At times it's Islam that has swept up into Europe. A nyní se zdá, že Evropu převálcuje islám. And so now we're again looking at will religion reshape the idea of Europe. A tak si klademe otázku, bude to náboženství, které přetvoří Evropu? And then 9/11 happened. Potom přišlo 11. září. People went back to church. A lidé se vraceli do kostelů. Many, many people who hadn't been to church for a very long time. Mnozí lidé, kteří nechodili do kostelů nebo do sborů. This was such a devastating disaster. They were returning back, yes. To byla taková rána, že to zasáhlo úplně každého. So the disaster was so terrible. Ta katastrofa byla tak obrovská, that they felt they must seek God again. Že cítili touhu a potřebu hledat Boha. Could this happen again? Může se toto opět stát? Could there be some disaster so powerful? Může dojít k nějaké obrovské katastrofě, that would it drive people back to church? Která doslova nažene lidi do kostelů a do sborů? What if some kind of dirty bomb? Nějaká takzvaná špinavá bomba? Or something worse blew up in Brno? Ještě něco horšího. But people say it's very secular here. Something like that won't happen. A lidé říkají, něco takového se nestane. But maybe people would turn to a single leader. Ale možná se obrátí k jednomu vůdci. Maybe they would try to ransom the country. Ransom? You know, exact money? The leader would try to exact money, so there's no more dirty bombs. Mm-hmm. Možná se stane nějaká zbraň nástrojem vydírání. Prophecy tells us that once again religion is going to dominate Europe.
A proroctví nám říká, že přijde doba, kdy náboženství bude dominovat v Evropě. But it's not going to be in a positive way. Ale nebude to nic pozitivního, nic hezkého. Tonight we're going to look for clues to who this leader might be. A dnes večer budeme hledat odpověď na otázku, kdo by mohl být tím vůdcem, který má sjednocovat Evropu. What we want to do this evening? Chceme se věnovat dnes večer jednomu tématu. Is review a little bit of what we studied when we looked at the topic the future of Europe. A sice abychom poodhalili něco z toho, o čem jsme hovořili v minulých večerech. That was our study in Daniel chapter 2. Studovali jsme Daniele 2. kapitolu. And then we are going to move to Daniel. Nebo posuneme se potom do 7. kapitoly Daniele, where God gives us more detail about Europe. A tam nacházíme podrobnější informace o Evropě. When we looked at chapter 2, we saw this statue. Když jsme se dívali do 2. kapitoly, viděli jsme tam tuhletu sochu z kovů. It was a dream that the king of Babylon had. A byl to sen, který se zdál babylonskému králi. And Daniel interpreted that dream for him. A Daniel ten sen králi vyložil. He told him what those different metals meant. Vysvětlil mu, co znamenají ty jednotlivé kovy. He showed him that the head of gold represented Babylon. A řekl mu na rovinu, ta zlatá hlava, to jsi ty, to je Babylon. That the arms and chest of silver represented the Medes and the Persians. A hruď nebo trup ze stříbra označuje Médy a Peršany. And then the belly and thighs of brass represented the kingdom of Greece. A potom břicho a boky z mědi představují řecké království. The legs of iron represented Rome. Železné nohy představují Řím. And then the iron and clay represented the breakup of the Roman Empire. A potom ta chodidla z části z hlíny a z části z železa, ze železa reprezentují rozpadlou Evropu. Now we turn to Daniel chapter 7. A teď se tady posunujeme do Danielovy 7. kapitoly. It's going to go over much of the same ground. A tam vlastně nacházíme stejnou tématiku. And then it will give us more information. A potom ještě něco navíc. About a great power that will arise in Europe. Nacházíme tam informaci o velké mocnosti, která vzroste na síle. So let's begin reading in Daniel chapter 7. Takže začněme číst Danielovu 7. kapitolu. V prvním roce krále babylonského Belšazara viděl Daniel sen, měl totiž ve svém nitru jistá vidění, když byl na loži. Ten sen potom sepsal. Věc začala takto. Now Daniel has a dream. Oh, really? Okay. Mm-hmm. Ah. So what do you suggest? We have to go. Okay. So Daniel now himself has a dream. Tedy nyní má Daniel sám sen. Daniel chapter 7 and verse 2. Daniel 7. kapitola, čteme dál. Daniel promluvil. Ve vidění jsem během noci přihlížel tomu, jak hle čtyři nebeské větry vzdouvají veliké moře. A z moře vystupují čtyři veliké šelmy, každá jiná. Daniel saw now four great animals coming up out of the ocean. Daniel vidí v tom snu čtyři veliká zvířata. This is what the animals looked like. Takhle nějak mohla vypadat. One was a lion with wings. Jedno zvíře to byl lev s křídly. One was a bear with ribs in his mouth. Další zvíře byl veliký medvěd s žebry mezi zuby. One looked like a leopard with four wings and four heads. Další šelma vypadala jako levhart s hlavami a křídly. And one was a beast that was so terrible Daniel couldn't liken it to any other animal. A ta čtvrtá šelma byla tak děsivá a tak strašidelná, že ji mohl těžko popsat. So Daniel asks, what is this about? A Daniel si klade otázku, co tohle to všechno znamená. Verse 15 reads. Verš 15. Yes.
duchu jsem se znepokojil já, Daniel, v hloubi svého nitra a těsilo mne, co má hlava viděla. Přistoupil jsem k jednomu z přístojících, abych od něho nabyl o tom všem jistotu. On mi řekl, že i výklad těch věcí mi sdělí. Daniel wanted to understand, what are these beasts, what do they mean? Chtěl znát význam a chtěl znát, co znamenají ta zvířata, co symbolizují. The angel standing beside Daniel. A ten anděl nebo přístojící, který stál vedle, told him in verse 17. Mu ve verši 17. říká: ty veliké šelmy, které jsou čtyři, to ze země povstanou čtyři králové. These four animals, the angel said, represent four kings or kingdoms that are going to arise. Ty čtyři šelmy, ta čtyři zvířata, představují čtyři království. So as we look at these four animals, tak jak se díváme na ty čtyři šelmy, Daniel is being told by the angel, Danielovi je řečeno, that these animals represent kings. Že ta zvířata představují krále. But a king always rules over a kingdom. Každý král ale kraluje nad nějakým královstvím. So kings and kingdoms are synonymous. Takže král a království můžeme volně zaměnit v tomto směru. So getting the angel's interpretation. A co se týče výkladu toho snu. We know that this beast represent kingdoms or nations. Víme tedy, že každá šelma z toho snu představuje nějaké království. The angel begins to reveal more to Daniel in verse 23. Ve verši 23 čteme dál, co se týče vysvětlení. Tak to pravil, ta čtvrtá šelma bude čtvrté království na zemi, které se bude ode všech těch království odlišovat. Požere celou zemi, podupe ji a bude ji trtit. So Daniel is being told by the angel that the fourth beast, the fourth animal, that terrible one. Bylo Danielovi řečeno, že ta čtvrtá šelma, to čtvrté zvíře, bude děsivé, bude se odlišovat, doslova tady sežere celou zemi a rozdupe ji. Represents the fourth kingdom on the earth. Je to čtvrté království na zemi. So as we looked at this statue of the Daniel chapter 2, když se tedy díváme, už se díváme na tu sochu z Daniele 2. kapitoly. We understood that this fourth beast legs of iron represented Rome. Můžeme si dát k sobě jednotlivé symboly, tedy železné nohy a ta děsivá šelma Řím. So if the fourth beast, the legs represented Rome. Jestliže tedy ty železné nohy symbolizovaly Řím. What would then the third animal represent? Stejně tak jako ta čtvrtá šelma, jak to bude s tou třetí šelmou a s boky? Well, we learned that in Daniel chapter 2. Zjistili jsme, že v Danielově 2. kapitole. That third kingdom of brass represented Greece. Že ty boky a břicho z mědi symbolizují řecké království. So this third beast part of, like looking like a leopard with four heads and four wings. Máme tu tedy šelmu levharta se čtyřmi hlavami a křídly. The first or pardon me the third kingdom on the earth. Třetí království na zemi represents the kingdom of Greece. Představuje tedy království řecké. And the second kingdom, that was the arms and chest of silver. To jsou hruď nebo trup, chcete-li, ze železa. Ze stříbra. Represented the Medes and Persians. Představuje Médy a Peršany. And so this second beast. Druhá šelma, tady v pořadí, jdeme odzadu. The bear with the ribs in its mouth. Máme tu toho medvěda s žebry mezi zuby. Represented the Mede and Persian Empire. Médo-perská říše. And now to the first beast, that head of gold, or the first metal, the head of gold. A teď se dostáváme k vrcholu té sochy, k té zlaté hlavě. That represented the kingdom of Babylon. Babylonské království. And so this first beast with a lion with wings
also represents Babylon. Stejně tak ta první šelma, ten lev s křídly, reprezentuje nebo představuje Babylon. As Daniel sees these beasts coming up out of the ocean, he wonders what does the ocean mean. Daniel vidí, jak ty šelmy vycházejí z oceánu a chce vědět, co to znamená. Daniel 7 and verse 3 says. Daniel 7. kapitola 3. verš říká: a z moře vystupují čtyři velké šelmy, každá jiná. He watched these beasts coming up out of the ocean. Vystupují z moře. Have you ever seen anything like this? Viděli jste někdy něco takového? Can you see a leopard with four heads and four wings? Viděli jste někdy levharta čtyřhlavého, čtyřkřídlého? Nowhere in any zoo on earth. V žádné zoo na světě ho nepotkáte. These are symbols of other things. To je symbol něčeho. And God is telling Daniel what these symbols mean. A Pán Bůh sděluje Danielovi, co ten symbol znamená. The Bible interprets itself. Bible se vysvětluje sama. It told us that a beast represents a nation or a kingdom. Už nám Bible sdělila, že šelma představuje krále nebo království. And now it's going to tell us what the water represents, where these beasts come from. A dozvíme se také, co představuje moře nebo oceán. We go to the book of Revelation for our understanding. Přesuníme se do knihy Zjevení. Revelation chapter 17 verse 1. Zjevení 17. kapitola, první verš. Tehdy přišel jeden z těch sedmi andělů, kteří měli sedm číší, a promluvil ke mně: pojď, ukážu ti odsouzení velké nevěstky, která sedí na mnohých vodách. Here is a woman sitting on many waters. Tady je žena, která sedí na vodách. What do these waters represent? Co ty vody znamenají? We look at verse 15 and the angel tells John. Podívejme se na 15. verš. Co anděl říká Janovi? Vody, které jsi viděl a kde ta nevěstka sedí, jsou lidé a zástupy, národy a jazyky. So the water where the woman sits represents lots and lots of different peoples. Tedy ty vody, kde ta nevěstka trůní, to jsou mnohé národy. So it's looking at that part of the world where there's many nations, many people, many languages. Kde nacházíme mnoho států, národů a jazyků. So the Bible tells us that water represents lots and lots of peoples. Bible nám říká, že voda představuje velké množství lidí. Now let's go back to the book of Daniel. Nyní se vraťme zpět do knihy Daniel. Daniel chapter 7 and verse 4. 7. kapitola, 4. verš. And we'll look at what these beasts really represent. Podíváme se, co ty šelmy znamenají. První byla jako lev, ale měla orlí křídla. Přihlížel jsem, jaký byla potom ta křídla utržena. Šelma byla zvednuta ze země, postavena na nohy jako člověk a bylo jí dáno lidské srdce. Daniel saw this lion coming up out of the ocean. Daniel vidí toho podivného lva, jak vystupuje z vod. And we know that this beast represented, it was the first kingdom on the earth, the kingdom of Babylon. A my už jsme si to dali dohromady s tím, že tady ta šelma symbolizuje, stejně jako ta zlatá hlava, babylonské království. Nebo babylonskou říši, bych měl říct. In Daniel chapter 2 it was the head of gold. V druhé kapitole Daniele je to zlatá hlava. And here in Daniel 7 it's this lion with wings. A v 7. kapitole je to okřídlený lev. We remember that Nebuchadnezzar was a very strong leader. Víme, že Nabukadnezar byl velmi mocný král. But over time the leaders weakened. Ale jak víme, s časem většinou moc a síla monarchů slábne. And Belshazzar, who is his grandson, a Belshazzar, to byl jeho vnuk, was a very weak leader. Byl už slabý král. He was the one who had that great party. To byl ten, který uspořádal ten večírek veliký. And as they drank wine out of the vessels from the temple, a jak popíjeli víno z těch posvátných nádob z Božího chrámu v Jeruzalémě, a hand began to write on the wall. Tehdy začala psát ruka na zeď.
And as that handwrite on the wall, Daniel was called to interpret what the handwriting meant. A tehdy byl Daniel pozván, aby vysvětlil a vyložil ten nápis, aby ho přečetl. As Daniel was interpreting, outside the walls there were people going under the wall as the river dropped. A zatímco Daniel četl a vykládal králi ten nápis, tak kolem Babylona se šikovala vojska. And as Daniel was telling the king what the dream meant, soldiers were going up into the city. A v tu stejnou chvíli, kdy Daniel mluvil s králem, tak hradby Babylona byly překonány dobyvateli. Daniel then said, "Your kingdom is divided." Daniel potom říká, králi, tvé království bude rozděleno. And it's given to the Medes and the Persians. A bude předáno Médům a Peršanům. That was the next kingdom. To bude to další království. We read about it in verse 5. O tom čteme v 5. verši. A hle, další šelma, druhá podobná medvědu, byla postavena k jedné straně. Mezi zuby měla v tlamě tři žebra a takto k ní hovořili. Vstaň, sežer hodně masa. Here is the second beast with representing the beast that's a bear representing the Medes and Persians. Máme tady druhé zvíře, medvěda, který představuje Médo-perskou říši. In Daniel chapter 2 it was the arm and chest of silver. V druhé knize Daniele to je trup ze stříbra. And this bear has three ribs in its mouth. A jak vidíme, ten medvěd svírá v tlamě tři žebra. These ribs represent the three nations that the Medes and Persians conquered. Ta tři žebra představují tři národy, které Médové a Peržané porazili. Now we read in Daniel chapter 7 and verse 6. Nyní se posunujeme do 7. kapitoly Daniele do 6. verše. And we're going to look at the third kingdom. Podíváme se na třetí království. Potom jsem přihlížel dále a hle, další. Byla jako levhart a na bocích měla čtyři ptačí křídla. Ta šelma měla čtyři hlavy a byla jí dána moc. The belly and thighs of brass. Máme břicho a boky z mědi. Are now represented by the leopard beast with four heads and four wings. Stejná symbolika a jako šelma čtyřhlavý levhart. This was the third kingdom. To je třetí království. And it was very, very fast, like a leopard. A je velmi rychlé na postupu jako okřídlený levhart. It had four wings to fly very quickly. Všimněte se, že má čtyři křídla, letí opravdu velmi rychle. It represents the kingdom of Greece whose first king was Alexander the Great. Řecké království a jeho prvním králem byl Alexandr Veliký. And Alexander conquered the then known world in just 8 short years. Během 8 krátkých let tento muž Alexander dobyl veškerý tehdejší známý svět. Very, very quick. To bylo velmi rychle. Now we go and look at the fourth kingdom in Daniel 7:7. Podívejme se v 7. verši na další království, na čtvrté království. Potom v oněch nočních viděních přihlížel dále a hle, čtvrtá šelma strašlivá, úděsná a neobyčejně silná. Měla veliké železné zuby, požírala, drtila a to ostatní svýma nohama pošlapávala. Ta byla ale odlišná od všech šelem, které byly před ní, a měla 10 rohů. This is representing the kingdom of Rome. Římská říše. The legs of iron from Daniel chapter 2. Máme tu železné nohy z Daniele 2. kapitoly. And this terrible looking beast with 10 horns. A tu děsivou strašidelnou šelmu s 10 rohy. So here we have the four different beasts. Máme tu tedy čtyři šelmy. The lion, bear, leopard and terrible beast. Lva, medvěda, levharta a potom tu těsnou, děsivou šelmu. And they represent Babylon and Medo-Persia and Greece and Rome. Babylon, Medo-Persie, Řecko a Řím. Now we want to go a little bit farther. This has been somewhat of a review. We're going to look at the 10
horns, 10 kingdoms, and then we'll see this other kingdom that will rise. Tohle bylo takové opakování. Teď se posuneme dál k dalšímu tématu, nebo respektive k postupnému odhalení dalších informací. 24. verš. A těch 10 rohů, to 10 králů povstane z toho království a po nich povstane jiný, jenž se od předešlých bude lišit a 3 krále pokoří. So here we see 10 horns. 10 rohů má ta šelma. And again, what do these horns represent? A znovu, co ty rohy představují? It would be easy for us to guess. Mohli bychom hádat. We could say, well, maybe it's this or maybe it's that. Můžeme říct, je to to nebo tamto. But the Bible interprets itself. Ale jak jsem říkal, Bible se sama vysvětluje. And we let the angel tell Daniel what these horns represent. A je tu anděl, který mluví s Danielem a vysvětluje mu to, říká mu hned, co znamená. The 10 horns out of this kingdom, we learned in verse 24. 10 rohů ze 24. respektive z 24. verše Danielovy kapitoly represent 10 kings that are going to rise. Představuje 10 králů, kteří povstanou. So the angel tells Daniel that these 10 horns represent 10 kingdoms. Anděl tedy sděluje Danielovi, že těch 10 rohů znamená představuje 10 králů. So a horn represents a kingdom. Roh tedy na té šelmě představuje království. As we looked at Daniel chapter 2 and saw that the Rome was divided up into many kingdoms. Už jsme se dozvěděli z druhé kapitoly Daniele, že Řím nakonec se rozpadl na 10 částí. Here we see the same thing. Out of this beast come 10 horns. Tady vidíme stejnou věc. Na hlavě té šelmy vyrůstá 10 rohů. And historians tell us that exactly 10 nations arose from the Roman Empire. A historie nám říká, že to bylo přesně 10 království, které povstaly na troskách římské říše. That all of these 10 other nations or 10 kingdoms, 10 národů nebo států, království, chcete-li, were the divisions of Rome. Byly trosky Říma, když to takto řekne. 7 of those little kingdoms. 7 z těch království became the nations of Europe we know today. Známe je v Evropě i v dnešní Evropě. So we have the Alemanni became the Germans, the Burgundians, the Swiss, etc. Můžeme se podívat, jak to k sobě patří historicky. So what we've now looked at is we've reviewed what Nebuchadnezzar saw in chapter 2. Můžeme si tedy zopakovat a shrnout to, co Daniel vysvětloval králi v druhé kapitole. Now Daniel is going to get more information about these beasts. Nicméně Daniel sám v tomto vidění dostává více informací o těch šelmách a o dalších souvislostech. So we're looking at verse 8. 8. verš. And let's read verse 8. Sledoval jsem ty rohy a hle, mezi nimi vyrostl další roh, nepatrný, ale 3 z dřívějších rohů byly před ním vykořeněny. A hle, na tomto rohu byly oči jako oči lidské a ústa mluvící velké věci. As Daniel is looking at these horns, když se Daniel dívá na ty rohy, he's looking over in Western Europe. Dívá se na Evropu. That beast represented Rome. Ta šelma představuje Řím. And then those horns that came out of it were the divisions of Rome. A 10 rohů, 10 částí rozpadlé říše. Tribes in Northern Europe. Severní Evropa. Came down and carved up the Roman Empire. Kmeny ze severní Evropy napadají Řím na jihu. So this is where Daniel is looking, where those horns are. A Daniel se dívá, kde ty rohy rostou. In Western Europe. Evropa, západní Evropa. And he says, as I was looking at those horns. A říká nebo píše, jak jsem se díval na ty rohy. I saw another horn.
Najednou vidím další roh. Just a small one. Takový malý růžek. Coming up in the middle of those other 10. Vyrůstá mezi těmi 10. So here Daniel sees this other small horn. Malý roh. Rising up in the middle of those 10. Vyrůstá uprostřed těch 10. So as we look at our timeline here, podívejme se trochu na časovou osu tady. We see Babylon and then Medo-Persia, Greece. Vidíme Babylon, Medo-Persii, Řecko, Řím. Then Rome being broken up into 10 nations. A potom Řím, tedy který se rozpadá na 10 částí. And then after that another little horn coming up. A potom vyrůstá malý roh. Who is this little horn? Kdo je ten malý roh? This is very important that we understand this. Je velice důležité, abychom porozuměli tomu, kdo ten malý roh je. Because this horn, this kingdom is going to have great influence in Europe. Protože tento roh, toto království bude mít velkou moc a velký vliv v Evropě. Let's look at the next verse. Podívejme se na další Daniel chapter 7 and verse 8 again. Ze 7. kapitoly Daniele 8. verš. And as we read these verses in Daniel chapter 7. Když budeme pročítat další verše v 7. kapitole Daniele. God gives many different clues to help us identify this little horn. Nacházíme tam řadu stop nebo indicií, chcete-li, podle kterých můžeme poznat, kdo je ten malý roh. So as we look and read the verses, když čteme jednotlivé verše, we're going to take the clues and just list them. Můžeme si ty jednotlivé indicie vypisovat. These are clues that have given us from God. Pán Bůh nám dává nám směrovky. These are the clues that the angel gives to Daniel. Stejné jako dostal Daniel od toho anděla. And so these clues will help us to understand this power that will have such influence in Europe. A ty jednotlivé indicie nám dávají dohromady obraz, mozaiku a jsme schopni identifikovat, kdo je to království, které má mít tak velikou moc v Evropě. So we'll read verse 8 again and look at some clues there. Přečtěme si 8. verš. Sledoval jsem ty rohy a hle, mezi nimi vyrostl další roh, nepatrný, ale 3 z dřívějších rohů byly před ním vykořeněny. A hle, na tom rohu byly oči, jako oči lidské, a ústa, mluvící velké věci. Notice the two clues we're going to focus on here. Tady máme 2 indicie. That this horn is small. Ten roh je maličký. And that it comes up among or in the same location. A vyrůstá mezi 10 rohy. As the other horns do. Na stejném území. So our first clue then. Máme tedy první indicí. Is that this horn is small. Ten roh je malý. Takový it is růžek. Not a large kingdom. Není to velké království. It is little. Není to velká říše, je to malý. Státeček. The other clue we read there is that it comes up among or in the same location as the other 10. Další indicí, že vyvstává nebo vyrůstá mezi těmi 10 rohy na stejném místě. It comes up among the other 10. Mezi nimi vyrůstá. So let's now look at verse 24 of this chapter. Podívejme se tedy na verš 24 v té 7. kapitole. And get some more clues. A pojďme si vypsat další indicí. Těch 10 rohů, to 10 králů povstane z toho království a po nich povstane jiný, jenž se od předešlých bude lišit a 3 krále pokoří. Here we find that this little horn is going to arise after the other 10. Tady je důležitá indicie, že ten další malý roh, že ten další roh malý povstane po nich. They come up, the 10 horns rise first. Těch 10 rohů vyrůstá nejdříve. And then the little horn arises after they do. A po nich vyroste ten malý roh. So as we look at our list, když se tedy vrátíme k
našemu seznamu, který si tady děláme. We now have three clues about this little horn. Máme tady už tři charakteristiky. We're going to go back to verse 8. Vrátíme se zpátky do textu biblického. And get some more clues. A pojďme si vypsat další charakteristiky. Vyrostl další roh nepatrný, ale tři z dřívějších rohů byly před ním vykořeněny. Okay. Again, he's considering the horns. Opět tedy tady máme charakteristiky malého rohu. This little horn, as it's coming into power, jak vyrůstá, is going to pluck up three of those ten. Tak je tam napsáno v textu, že vykoření, nebo jiné překlady uvádí, že vyvrátí tři z těch předešlých rohů. It says it plucks them up by the roots. Vykoření, vyvrátí. Now when you take a tomato plant and pull it up by the roots, když vezmete rostlinku, vytrhnete ji z kořeny, vykořeníte ji. What happens to the plant? Co se s ní stane? It dies. Zvadne, uschne, umře. So as this little horn is rising into power, když tedy ten malý roh vyrůstá, three of those ten horns are going to perish. A nabývá na síle, tak během toho vykoření vyvrátí, zahubí tři jiné rohy. So we've now got four clues about this little horn. Máme tu tedy čtyři charakteristiky. God gives us some more. Pán Bůh nám ale dává v Biblii ještě další. Back to verse 24. Pojďme zpátky k tomu verši 24, kde se říká, že se bude od předešlých lišit. This is somehow different from the other ten. Bude jiný než těch ostatních nebo předešlých deset. A horn represents a kingdom. Víme, že roh představuje krále, tedy království. But in some way this little horn is different from the other ten. Ale tady ten malý roh, to království se bude nějak lišit, bude jiné. So we've added another clue. Takže máme další, pátou indicii nebo charakteristiku, chcete-li. Now let's look at verse 8. Sedmá kapitola, osmý verš. Hle, na tomto rohu byly oči jako oči lidské a ústa mluvící velké věci. We see that this little horn has eyes. Ten malý roh má oči. Eyes like the eyes of man. Oči jako oči lidské. It also has a mouth. A také má ústa. And it speaks great things. A mluví velké věci. So somehow there's a man associated with this little horn. Tedy nějakým způsobem s tímto královstvím bude spojen nějaký člověk. That both sees and speaks for it. Který vidí a mluví a liší se. There is a man at its head. Je to samovládce. We are building our list of clues, but God gives us more. Máme tady už kolik? Šest charakteristik, ale ještě to není všechno. In verse 25, ve verši 25. nacházíme zprávu o tom, že povede řeči proti nejvyššímu. These great words that this little horn speaks. Povede řeči, bude mluvit velké věci proti nejvyššímu. Are words that are not something good. To nevypadá dobře. These are great words against God. Velké řeči povede proti nejvyššímu, tedy proti Bohu. And when we speak out against God, jestliže někdo mluví proti Bohu, often the Bible calls that blasphemy. Bible to nazývá termínem rouhání. Now, what is blasphemy from the Bible? Co je z biblického pohledu rouhání? Again, we could say, well, it means to curse God. Můžeme říct, no, tak to znamená, že Bohu nadáváme. We could guess many different things. Můžeme things. Hádat různé věci. But the Bible interprets itself. Ale znovu opakuji, Bible se vysvětluje and sama. So we go to the Bible to find out what blasphemy means. A tak pokud opravdu nám záleží na tom, abychom zjistili, co Bible učí, tak nám sdělí i to, co rouhání. We go to the book of Mark. Evangelium Markovo. Go ahead. Yes. Druhá kapitola, verše 5. až 7.
Když Ježíš viděl jejich víru, řekl ochrnutému: synu, tvé hříchy jsou odpuštěny. Seděli tam někteří z učitelů zákona a uvažovali ve svých srdcích. Proč takhle mluví? Rouhá se. Kdo je mocen odpouštět hříchy, ne-li jediný? Bůh. Jesus had just healed a man of his palsy. Ježíš právě uzdravil ochrnutého. He was now able to get up and walk. Ten člověk mohl vstát a odejít. He told the man, son, get up, your sins are forgiven. Říká mu: synu, tvé hříchy jsou odpuštěny. Vstaň a choď. There were some religious leaders listening to his words. A celou tu situaci viděli a slyšeli náboženští vůdcové. They were saying, who do you think you are? Říkají jemu: kdo si myslíš, že jsi? Only God can forgive sins. Pouze Bůh může odpouštět hříchy. And so they're thinking to themselves. A tak si říkají: this man is blaspheming. Tenhle ten člověk se rouhá. Because only God can forgive sins. Protože hříchy může odpouštět jenom Bůh. And he is just a man. A on je jen obyčejný člověk. He is blaspheming. To je rouhání. But it was not blasphemy for Jesus to forgive sins. Ale v Ježíšově případě odpouštět hříchy, to nebylo rouhání. Because he was God. Protože Ježíš byl také Bůh. But if I said to you, ale pokud vám já řeknu, your sins are forgiven, vaše hříchy jsou vám odpuštěny, the Bible says I would be blaspheming. Bible říká, že když to udělám, tak se rouhám. Because I am only a man. Protože já jsem jenom člověk. I have no power to forgive your sins. Já nemám žádnou moc odpouštět hříchy. So blasphemy, one definition, tedy jedna definice rouhání, is when a man claims to forgive sins. Když si člověk nárokuje právo odpouštět hříchy. Let's look at another Bible example. Podívejme se na další biblický příklad. This is found in the Gospel of John chapter 10. Janova 10. kapitola. Verše 30 až 33. Yes, please. Já a otec jsme jedno. Židé se opět chopili kamenů, aby jej ukamenovali. Ježíš jim řekl: ukázal jsem vám mnoho dobrých skutků od svého otce. Pro který z nich nechcete kamenovat? Židé mu odpověděli: nechceme tě kamenovat pro dobrý skutek, ale pro rouhání, že ty jsi člověk a děláš ze sebe Boha. Jesus said that he and his father were one. Ježíš říká: já a otec jsme jedno. You remember when he said, when Philip asked him, show us the father. Pamatujete si situaci, kdy Filip se ho žádá, prosí: pane, ukaž nám otce. And Jesus said, if you've seen me, you've seen the father. A Ježíš říká: ale když jste viděli mě, viděli jste otce. Jesus said, I and my father are one. A říká: já a otec jsme jedno. Right away the Jews took up stones, they were going to stone him. A v tu chvíli se Židé chápou kamenům, aby ho zabili. So Jesus asks them. A tak se jich ptá: why do you want to stone me? Proč mě chcete kamenovat? I have done many good things here. Já jsem vám neudělal nic špatného, naopak. And they said, we will not stone you for what you've done. A oni odpovídají: ale my tě nechceme zabít pro tvé dobré skutky. But because of blasphemy. Ale protože se rouháš. Because you are only a man. Protože ty jsi pouhý člověk. And you are claiming to have the powers of God. Ale tvrdíš, že máš moc Boží. So if I said I and God are one. Kdybych já tady prohlásil, me and God are one. Kdybych tady prohlásil: já a Bůh jsme jedno. That would be blasphemy. To je rouhání. But not for Jesus and the Father. Ale Ježíš si to mohl dovolit. So when a man claims to have the powers of God. Jestliže tady nějaký člověk tvrdí, že má Boží moc. The Bible calls that blasphemy. Bible to jasně nazývá rouhání. So blasphemy, we've looked at a couple of definitions from the Bible. Máme tady několik charakteristik z Bible. When a man claims to have power to forgive sins. Jestliže člověk tvrdí, že má
právo a moc odpouštět hříchy. Or when a man claims to have the privileges of God. A nebo člověk tvrdí, že má boží moc. Then the Bible says that's blasphemy. Bible říká, toto je rouhání. Now we go back to the book of Daniel. Pojďme zpátky do knihy Daniel. And verse 21 tells us as we get some more clues. Verš 21. nám říká, tady máme další charakteristiky. Přihlížel jsem, jak onen roh vede válku se svatými a jak je přemáhá. Povede řeči proti nejvyššímu. Jeho svatým bude činit příkoří a pokusí se změnit časy i předpisy. Svatí budou vydáni do jeho rukou na čas a časy a půl času. Here the Bible tells us that this little horn is going to make war. Tady Bible říká, že ten roh povede válku proti svatým. It's going to make war against God's people. Povede válku proti Božímu lidu. Verse 21 says it will make war with the saints. Říká verš 21, že ten roh bojuje, vede válku se svatými. And verse 25 says it will seek to wear out the saints. A verš 25 říká, že jim bude činit příkoří, že je bude zabíjet. So this is a power that would not only speak blasphemy. To tedy není jenom mocnost, která se rouhá a má ty ostatní charakteristiky, but it would make war against God's people. Ale válčí s Božím lidem. This is why God is giving us so many clues about this power. Pán Bůh nám dává tolik charakteristik, které tady obklopují ten malý roh. Because it speaks strongly against God. Vede troufalé nebo velké řeči proti nejvyššímu, četli jsme. And persecutes God's people. A navíc ještě pronásleduje Boží lid. God really wants us to know who this is. Pán Bůh chce a záleží mu na tom, abychom věděli přesně, kdo to je. Now in verse 25, ve verši 25. čteme dál. We find another clue. A nacházíme tu další charakteristiku. Že se pokusí změnit časy a předpisy. Sorry. Oh, okay, you just read the highlight, all right. So in this verse, it says that this little horn is going to wear out the saints. It's also going to speak blasphemy, but now we find it's going to try to change something. V tomhle verši 25. toho máme víc, že povede řeči proti nejvyššímu, že bude svatým činit příkoří a že se pokusí změnit časy a předpisy. It's going to be a deliberate change. To budou zásadní změny. Because it will think to change times and laws. Uvažuje, že změní doby a právo, je jiný překlad. We're building quite a list here. Máme tady docela už dlouhý seznam. And God has given us each clue. Pán Bůh nám v Biblii představuje všechny charakteristiky. We look at one more. Podívejme se ještě na další. Again in verse 25. Na konci verše 25. je napsáno, že svatí budou vydáni do jeho rukou na čas a časy a půl času. Here now the Bible tells us how long this power is going to rule. Bible nám říká, jak dlouho bude tady ta mocnost vládnout. It's going to seek to wear out the saints. Bude se snažit vyhladit svaté. And then it's going to rule for a time, times and a half a time. A bude vládnout čas a časy a půl času. What does that mean? Co to znamená? What is a time, times and a half a time? Co je čas a časy a půl času? Where do you think we should go for our understanding? Kde najít odpověď? We should go to God's word. V Božím slově. And just like we saw a lion with wings and a leopard with four heads. Stejně jako jsme tam našli toho okřídleného lva a toho podivného levharta s hlavami a křídly. Knowing that those are symbols of powers of nations. Tak jsme se velmi snadno dozvěděli, že ta zvířata představují království. And a little horn with eyes and a mouth.
a ten malý roh s lidskýma očima a ústy these times and a half a time are also symbols. Reprezentuje také nějaké podivné království, tak musíme najít odpověď i na to, co je čas a časy a půl času. Now if you had a Bible concordance, do you know how to say that? Oh yeah, there you go. Když se zeptáte strejdy Googla, you could look up in the original language. A můžete si vytáhnout a zobrazit texty v původních jazycích. And see that this word time in Daniel 7:25. Co znamená pojem čas v Danielově 7. kapitole? Represents a year. Tak najdete rovnici, že čas rovná se rok. So when we look at this time frame, time, times and a half a time, když tedy dáváme dohromady ten součet čas a časy a půl času, time is a year. Jeden rok. Čas. Times is two. Časy dva. Některé překlady uvádí přesněji, že to je čas a dva časy. So that's 2 years. To jsou tedy dva roky. And then the dividing of time or half a time a půl času is half a year. Je už jednoduše dopočítatelný půl rok. How many years does that add up to? Kolik to má dní? Anybody have any idea what is 1 plus 2 plus a half? Some of you must know. Kolik je 1 plus 2 a 0,5? It's 3 and a half. That's right. 3 a půl, ano. Now in a Bible year, biblický rok, there are 360 days. Má pouze 360 dnů. A Bible year is based on the moon. Vychází z lunárního kalendáře. While our years today are based on the sun. Zatímco náš kalendář je solární, tedy vychází ze slunce. So the first 1 year is equal to 360 days, 30 days to a month. Tedy ten první rok nebo jeden rok má 360 dní, 12 x 30. And then 2 years would be 2 times 360 or 720. A teď už to bude jednoduché. 2 roky, 720 dní. And then half a year would be half of 360. A půl roku je 180 dní. Which would be 180 days. 180 dní je polovina roku. Now you add all of that up. No a teď už to jenom sečteme. And you come, a máme to. You come to 1260 days. 1260 dní. Now we again could go to the original languages for this. A můžeme nahlížet do původních jazyků. But some people don't have access to those languages. Ale ne všichni jsou zběhlí v původních biblických jazycích. So we can go straight to the Bible for our answer. A nicméně Bible i v překladu nám sděluje důležité informace. It's found in the book of Revelation. A nacházíme je ve Zjevení. Revelation chapter 12 and verse 14. 12. kapitola, 14. verš. Té ženě byla dána dvě křídla velikého orla, aby mohla letět do pustiny na místo, kde skryta před hadem bude živena čas a časy a půl času. Here we have a woman standing to a woman with two wings flying in the wilderness. Tady čteme, že to je žena, které byla dána dvě křídla orlí, aby mohla uletět do pouště, aby se tam skryla. This woman is talked about at the beginning of the chapter as standing on the moon. Na začátku té kapitoly se dočítáme, že to je krásná žena stojící na měsíci. More symbols to understand. Další symbol, kterému máme porozumět. But now in Revelation chapter 14 and verse 6, as we put these two verses on the screen at the same time. Did I say 14? Yeah. Verse 14 I meant. Yeah, takže máme ve 12. kapitole, pokračujeme v 14. verš. Máme nejprve verš 14. a pak 6. Už jsme četli, že teda jí byla dána křídla, mohla uletět, schovat se v poušti. A šestý verš. Utekla do pustiny, kde měla od Boha připravené místo, aby jí tam živili 1260 dní.
In this same chapter, ve stejné kapitole, these two verses are talking about the same event. Jsou dva verše, které nám dávají rozdílné časové určení. In both verses we see a woman flying away. Jedná se tady v obou případech o ženu, které byla dána křídla, by mohla uletět a schovat se. We see a place prepared for her. Je tam řečeno, že bylo pro ní připraveno místo, že tam měla potravu, výživu. We see that she is protected by God. Je tam psáno, že jí má Bůh chránit. And that she is fed there. A že tam má plnou penzi. But the time frames are a little different. Ale je tu jiné časové určení. But because it's all the same person and the same events. Je to stejná osoba, chcete-li, stejná žena, je to stejná situace, nějaké nebezpečí. The time frames are the same. Tak jsou tu dvě různé pojmenování toho času, ale ten čas je stejný. Just expressed in different ways. Je jen různě spočítán. So at the end of verse 14, it's time times and a half a time. Máme tady čas a časy a půl času. But at the end of verse 6, it's 1260 days. A ve verši 6. čteme 1260 dní. And this is exactly what we saw from Daniel chapter 7. Ale to je přece stejný údaj, který jsme našli v Danielovi. So instead of going to books outside the Bible, my nepotřebujeme nějaké jiné zdroje, protože Bible si stačí sama, jak we can go right to the Bible itself. Bible si stačí sama. Because the Bible interprets itself. Bible se sama vykládá. So this little horn is going to rule for time times and a half a time. Ten malý roh má vládnout časy a čas a půl času. But the Bible explains to us that it rules for 1260 days. A dozvídáme se, že to je 1260 dní, 3,5 roku. Daniel saw this great power in Europe. Daniel vidí tu velikou mocnost v Evropě. As a little horn. Na začátku je to maličký roh. John in the New Testament. Jan v Novém zákoně. Sees it as a beast coming out of the water. Vidí šelmu, která vystupuje z vod. Let's look at the book of Revelation. Podívejme se opět do knihy Zjevení. And there we're going to see this other beast coming up out of the water as well. 13. kapitola, 1. verš. A tu jsem viděl, jak z moře vystupuje šelma, která měla 10 rohů a 7 hlav. Na svých rozích měla 10 diadémů, v jiném překladu je uvedeno 10 korun královských, a na svých hlavách jména urážející Boha. This is similar to the beast we saw back in Daniel chapter 7. Ale to je šelma velmi podobná Danielovi 7. kapitole. Some of the same characteristics. A podle popisu vypadá úplně stejně. And it, we're going to see that it has some of the same animals. A máme tady tedy podobná nebo stejná zvířata. Verse 2. Druhý verš. Ta šelma, kterou jsem viděl, byla podobná levhartovi. Její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A drak jí dal svou sílu, svůj trůn a velikou moc. So this beast now, tahle ta šelma, coming up out of the water, vystupuje z vod. John in the New Testament, Jan v knize Zjevení v Novém zákoně, sees this like Daniel did the little horn. Ji vidí a se stejnými charakteristikami jako Daniel ten malý roh. It has some of the same characteristics that Daniel's little horn did. Děsivá šelma a má stejné charakteristiky jako Danielův malý roh. Let's look at chapter 13 here and we'll see that it has the same characteristics. Podívejme se do Zjevení 13. kapitoly a ve verši 18. se dočteme toto. Zde je moudrost. Kdo má rozum, ať spočte číslo té šelmy. Je to číslo člověka a jeho číslo je 666. So this power is somehow have a man associated with it.
Tedy tato mocnost je nějak úzce spojená s člověkem. Just like that little horn had eyes like eyes of a man and a mouth speaking great things. Podobně jako ten malý roh měl lidské oči, lidská ústa a ta ústa mluvila rouhavě. So this beast coming out of the ocean, tedy ta šelma vychází z vod, z oceánu, chcete-li, has a man associated with it as well. A je s ní velmi úzce spojen nějaký člověk. Now, Revelation 13 and verse 5. 13. kapitola, 5. verš. Byla jí dána ústa mluvící velké věci a rouhání. A byla jí dána moc, aby činila, co chce, po 42 měsíce. A mouth is given to this beast. Byla jí dána ústa. It speaks great things and blasphemy. Mluví velké věci a rouhá se. Just like that little horn did in speaking blasphemy. Úplně stejně jako ten malý roh. Now notice again in verse 5. A ve verši 5. ve 13. kapitole Zjevení. How long it's going to rule? Nacházíme údaj o tom, jak dlouho bude vládnout ta moc. Může si dělat, co chce, po 42 měsíce. This beast is going to rule for 42 months. Tedy tato šelma má vládnout 42 měsíců. So if we take 42 months, takže si vezmeme 42 měsíců and multiply it by 30 days in a month, a vynásobíme je 30 dny toho lunárního kalendáře. How much does that come up with? Kolik to je? Kdo to spočítá? We just do the math. Trochu matematiky večer. And we come up with 1260 days. A máme tu 1260 dní. And so this beast in Revelation chapter 13. A tak tu máme šelmu ze Zjevení 14. kapitoly. Rules for the same length of time as that little horn. A vládne nám stejně dlouho jako malý roh. Notice that it has a man at its head. Všimněme si, že je spojená s člověkem, vládne sama autoritativně. It says the same things. Rouhavě mluví. And it rules for the same length of time. A vládne stejně dlouho. Now, let's look at verse 7. Pojďme do 7. verše ve 13. kapitole Zjevení. A bylo jí dáno, aby rozpoutala válku proti svatým a aby je přemohla. A byla jí dána moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. This beast is also going to make war with the saints. Tato šelma také vede válku proti svatým, jak je to řečeno. It's over going to overcome the saints. Poráží, přemáhá svaté. And power is going to be given to it over all the world. A je jí dána moc nad úplně všemi. So though it starts out just small, začíná jako malá šelma. It is going to grow very strong and make war against God's people. Ale velice rychle vyroste a je to děsivá mocnost, která vede válku a zabíjí. So it says the same things. Tedy říká stejné věci. It does the same things. Dělá stejné věci. It rules for the same length of time. Vládne stejnou dobu. It is the same power. Je to stejná mocnost. Daniel sees it as a little horn. Daniel ten ji vidí jako malý roh. And John sees it as this beast coming out of the water. A Danielovi, tedy promiňte, Janovi je ukázána jako ta děsivá šelma. So both of these particular powers, tedy obě tyto mocnosti, represent the same things. Obě mocnosti představují stejné symboly. Jsou představeny různými symboly, je to jedna mocnost. Now, let's look at one more clue here. A ještě jednu charakteristiku tu najdeme. Revelation 13 and verse 8. 13. kapitola Zjevení, 8. verš. Budou se jí klanět všichni obyvatelé země. Jejich jména nejsou od založení světa zapsána v knize života toho zabitého beránka. Notice here that religion is going to be involved with this power. Tato mocnost je spojena nějakým způsobem s náboženstvím. It says that everybody in the world is going to worship it. Je tu napsáno, doslova čteme tady, že se jí budou klanět všichni obyvatelé země.
The Bible tells us that the whole entire world. Četli jsme, že celý svět is going to end klanět. Is going to end up worshiping this power. Bude tu mocnost uctívat. That is why God is so concerned that we understand who it is. Proto Pánu Bohu tolik záleží, abychom pochopili, kdo nebo co je tato mocnost zač. Because even when John was bowing to the angel. Protože když se stalo, jak čteme ve Zjevení, Jan padl na zem a klanil se andělovi. The angel told him, no, do not do that. Tak ten anděl ho pokáral, říká mu, tohle nesmíš dělat. I am just like you, a creature. Já jsem jenom služebník, stejně jako ty. You should only worship God. Uctívat můžeš jedině Boha. Now we go back to the book of Daniel. Pojďme zpátky do Danielovy 7. kapitoly. And verse 25. Verš 25. Yes. Přečteme si ho ještě jednou celý. Povede řeči proti nejvyššímu, jeho svatým bude činit příkoří a pokusí se změnit i časy a předpisy. Svatí budou vydáni do jeho rukou na čas a časy a půl času. It appears that this power is going to be nothing that anyone can fight against. Zdá se tedy, že to bude mocnost, s kterou nikdo nemůže bojovat, kterou nikdo nemůže porazit. It wears out the saints. Vede válku proti svatým. It changes times and laws. Mění časy a předpisy. And it rules for a long time. A vládne velmi dlouho. But the Bible tells us what's going to eventually happen to this power. Nicméně Bible nám odhaluje i jaký konec vezme tato mocnost. In the very next verse. Hned v následujícím verši můžeme číst. Zasedne však soud a vládu mu odejmou. Bude zničen a úplně zahlazen. The judgment is going to sit. Zasedne soud. They're going to take away its dominion. Odejmou mu vládu i moc. And it's going to be destroyed. A bude zcela zničen. We need to know and understand who this is. Potřebujeme vědět, co to je zač. The kingdom is then going to be given to God's people. Je řečeno, že králování, moc bude potom dána Božímu lidu. We're told this in the next verse. To se dočítáme v dalším verši. Zatímco království a vláda i velikost všech království pod nebesy bude dána lidu svatých nejvyššího. Jeho království je království věčné a jeho a všechny vlády jej budou uctívat a poslouchat. Though this power is going to seem to control the world, ta mocnost ovládla svět. There's going to come a time when God will step in. Ale Pán Bůh jednu chvíli zasáhne. Where he's going to take away this power. A odejme té mocnosti veškerou sílu. And he's going to set up his kingdom. A ustanoví své království. Like the stone that came and hit the image in the feet. Podobně jako ten kámen v 2. kapitole, který se ulomil, spadl a rozbil sochu, udeřil do jejich nohou. Like the kingdom that is going, this kingdom is going to be consumed and destroyed. Je tu psáno, že to království bude zničeno a zcela zahlazeno. And then the greatness of the whole kingdom is going to be given to the people of God. A veškerá vláda a velikost bude dána lidu svatých nejvyššího. It is going to be a wonderful day. To bude krásný den. When we see Jesus coming in the clouds of heaven. Když uvidíme Ježíše Krista, jak přichází v oblacích nebeských. When we will be given a kingdom. Když bude svatým dáno království. That knows no end. Které nikdy neskončí. Where there will be no more persecution. Žádné pronásledování už nikdy nebude. But only peace and joy forever and ever. Ale pokoj a radost navždycky. And God wants us to have that kingdom. Pán Bůh usiluje o to a záleží mu na tom, abychom do jeho království patřili i my. He wants us to be a part of it. Chce, abychom se rozhodli pro toto království. It is going to be greater than our wildest dreams. Protože bude větší a mocnější, než si vůbec kdy dokážeme představit. And there's only one way to get it. A je tu jedna cesta. It is found in the book of John. Nacházíme ji Evangeliu Jana. Chapter 3 and verse 16. 3. kapitola 16. verš. Neboť Bůh tak miluje svět,
že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. God so loved the world, Pán Bůh miluje svět, that as a gift he gave his own son, a tak daroval svého jediného syna, to hang on the cross, aby byl pověšen na dřevo kříže, as an atonement for our sins, jako smírčí oběť za naše hříchy. What placed Jesus on that cross? To, co přibylo Ježíše na kříž, was the things that you and I have done during our life. To byly všechny špatné věci, které jste vy i já během našich životů stihli napáchat. The Bible tells us that the wages of sin is death. Bible jasně říká, že mzdou hříchu je smrt. But God loved us so much. Ale Pán Bůh nás má tolik rád. He did not want us to perish. Že nechce, abychom zahynuli. He wants us to be in heaven with him. On chce, abychom byli v jeho království spolu s ním. So he sent his son to this world. A tak na tento svět poslal svého syna. That instead of us having to hang on a cross. Aby místo nás, kteří jsme zasloužili smrt. Jesus said he would take our place. Ježíš přijal naše místo. And die in our place for our sins. A zemřel za nás místo nás. Then as we believe he took our place, když tedy přijmeme tuto skutečnost, že on se postavil na naše místo. And we ask him to forgive our sins, a poprosíme ho, aby naše hříchy odpustil. He freely forgives us for Jesus' sake. On má moc nám hříchy zdarma odpustit. And we can stand clean before God. A pak můžeme před Bohem stanout zcela čistí. Just as if we had never sinned. Stejně jako kdybychom nikdy nezhřešili. And that in the sight of God, v Božích očích, we look like we lived the life of Jesus. Budeme shledáni bez viny, bez poskvrny. And then when Jesus comes again, a když se pak Ježíš vrátí, he will bring us to heaven with him. Vezme nás do tohoto království, o kterém jsme četli, vezme nás sebou. He will give us the gift of everlasting life. A dá nám dar věčného života. I want to be in that kingdom. Já bych si přál být v tomto království. And I hope that you do too. A věřím, že to je i vaším přáním. If it is your desire to say I would like to be part of that kingdom. Pokud to tak vnímáte a chcete být součástí Božího království. I may not know everything yet. Možná teď nerozumíte všemu úplně dokonale. But it is my desire to be with the kingdom of God. Ale může vám být jasné, že chcete být v tom krásném místě. Would you just raise your hand with me? Chcete se mnou zvednout ruku? And say I would like to be in the kingdom of God. A říct si ano, chci být v Božím království. Jde mi o to. Let us pray. Modleme se společně. Father in heaven. Otče náš v nebi. Thank you that Jesus came to this world. Děkujeme ti za to, že Ježíš přišel na tento svět. And was willing to die for our sins. A byl ochoten zemřít za naše hříchy. To offer us the gift of eternal life. Aby nám daroval věčný život. Thank you for your great sacrifice for us. Děkujeme ti za tu úžasnou oběť za nás. But we know that there is a power that is rising in Europe. Víme však také, že tu je mocnost, která vzrůstá na síle v Evropě. That will speak great things against you. Která má mluvit rouhavě proti tobě. That will persecute the saints. Pronásleduje svaté. And rule for a long time. A vládne dlouhou dobu. You want us to understand about this power? Ty chceš, abychom pochopili a porozuměli tomu, kdo ta mocnost je, co to je zač. So that we can avoid its traps. Abychom se vyhnuli jejím úkladům a pastím. We pray that we can be in your kingdom. Prosíme tě za to, abychom mohli jednou být ve tvém království s tebou. And not be caught up with this little horn. Abychom nebyli lstivě obelháni a zatraceni tím malým rohem, abychom nepadli. Thank you for being with us this evening. Děkujeme ti za to, že s námi jsi, že jsi byl s námi i dnes večer. In Jesus name. V Ježíšově jménu. Amen. Amen.
So here is some homework for you. Mám pro vás takový domácí úkol. You need to go home this evening. Dnes večer, když půjdete domů, and take those different clues. Budete mít čas buď dnes večer nebo později, zkuste se podívat na ty charakteristiky, které jsme si tu společně vypsali. Look again in the Bible. Podívejte se znovu do biblického textu. Go to Google. A použijte také Google. And see if you can identify who this little horn is. A pokuste se sami identifikovat, kdo je ten malý roh nebo ta šelma. And then when you come back on Friday evening, a potom příští pátek večer, až se tu sejdeme, we will ask who is it. Tak já se vás budu ptát, kdo si myslíte, že to je. Again we will look at these clues. Znovu si to celé projdeme, zopakujeme si to, uděláme si shrnutí. Dobrá noc. Have a good night.